A my jsme si teď pro vás připravili takové malé překvapení. Nebo spíš pro Richarda Krajča, který má zítra narozeniny, pro ty, kteří z vás to neví, kteří by mu chtěli po půlnoci popřát. Zahrajem jeden song, který prej dnes Krištof hrát nebude, ale je to jeden z těch, který je proslavil, a Tomas, jelikož je rodilý Američan, to přetextoval do angličtiny. Tak schválně, kdo z vás to pozná? Richardovi. Richarde, všechno nejlepší.